Beláty. Dva slovenský basové přitáhli ze své základny, která je na slovenském letišti. Jinak Osová dva si půjčili od Glider Aerobatics Clubu v Benešově. Dva dvojvlety jsou na úrovni stojánky letounu L39 skupiny Breitling a Ústě. Každý bokal, ano, už se vysídají dva vlečné Beláty, už nabírají přestupnou levou zatáčku, aby uvolnili prostor pro skupinovou ukázku, skupinovou slétami letounu